Dobre, takže projdeme na ten systém, teda, že od výplaty k výsledku, že jak začít s tým systémem, nebo jak trošku těm lidem pojďme nějak jich inspirovat, motivovat. Jak Baťa říká, motivovat nejde, jde pouze se inspirovat něčím. Tak jak to udělat, aby ty lidi, aby jsme to s nimi něco mohli vytvořit, něco hodnotného. Takže už jsem si to přepsal, jak inspirovat lidi, aby pracovali sami. Jo, každý by chtěl sám sebe naklonovat a říkat, to by byli nejlepší zaměstnanci, že jo, takové ty řeči, no. Ale jak to vymyslet, aby všichni byli jako já, tak to nejde. Jak mít dobrý tým, aby je to bavilo a jak spravedlivě vytvořit výplaty. To jsou nekonečné otázky, které budou nás provázet asi stále, ale je to, teď jsem pochopil toho Baťu jednu věc, že bavilo by vás vydělávat na mě? Jo. Vás by bavilo vydělávat, abych já se měl líbit? Ne. Koho by to bavilo? To znamená, že to je ta základní myšlenka, že lidi furt budou mít v sobě to, že nechtějí dělat na někoho druhého. To je zakořeněno, on to tam vysvětluje, že prostě nebudou dělat na někoho. Proč mám dělat, aby se on dělal? Tak je potřeba těm lidem dát, aby mohli vydělávat na sebe, ale pochopili, jak my jim dáme tu možnost. My jim dáme takzvané ty nástroje a možnosti. Znamená, dáme prostory, dáme toto, ale musíme to, že oni to můžou ovlivnit ve 100% vyšší. No, takže je to, musíme toto prostě pořád tam ty lidi, proto se děje to, že lidi jsou u vás ve firmě, pak odcházejí, zakládají si svoje firmy, jo, nebo to, ale dneska je ta doba už těžší, nejsou ty 90. roky, kdy všecko šlo, každý do cího sáhnul, takže bude to čím dál horší, myslím, ale jsme rádi, že jsou lidi, kteří něco začnou a jdou cestou, mám rád a přeju jim to, aby to bavilo. Takže pro nás je teď to, jak to udělat, aby je to bavilo, aby jsme mohli s nimi pracovat a aby to fungovalo. Tak. Takže jdeme na ty 3 zdroje výplat, to jsme se bavili. A teď, jak to vysvětlit systém zaměstnancům, nezačínat od výsledku firmy a jenom výplaty, každý se tak kolik dostane a neřekne, za co to bude. No. To znamená, že zkusíme to vysvětlit od spodu, to znamená, já si tady práce s tabulkou. Začneme touto tabulkou, budu sedět tady za tím kecpultem. Tak. Jdeme na to. Dáme 20 000. Jakou chcete výplatu v čistém mzdě? Společníkům. Kolik byste mu dali? 45. Kolik? 45. Dobré. Kolik byste dali ředitelovi? Nebo kolik by měl mít? 100. Kolik? 100. 100? Druhý ředitel? Toho nezbylo. Nevím, kolik chcete? Taky 100? Ne. Vedoucí prodeje. Podprodukci. No dobré, ale tak kolko chceš, kolko očekávat? Tak ty 150. Kolko? Viac jak riaditeľ. 80. Ne. Jaký kurz? V eurech? To je v českých korunách, protože počítává se to vedle tím kurzem 25 asi. Trénovali aj
Slováci věděli o co dlouho. Tak, prodejce 1, prodejce 2, kolik ty vyměny? 70. Kolik? 70. Ale predajcovi 40, jaký si myslíte? Viac nie 40, takto. Áno, Tak? tak dám. Dobre. Nejaký PR manažér máte? Kolik vyměnil? 50? Hlavní účetní? 80? Čistou mzdu se bavíme, na pásce. Jo, tak Pojďme znovu. 50. kolik? 50. 50, dobré. Na co sedí v pokladně? 32. 20. 25, furt nerozhávajte. 25, dobré. Na co dělá doklady, faktury přijaté? 20. 20? 300. Personální oddělení, jestli máte. Kdo se věnuje zaměstnanců? Dobře, 30. 30, dobré. Vedoucí skladu? 40. Jak 40? Kolik? 35 všem. Dobré. Máme tady ještě nějakého konstruktéra, kdyby náhodou byl v nějaké firmě. 40. 40. Vedoucí dílny nějaký. 60. 50. 60. Jsi konstruktér? 50. Dobré. Udržbář nějaký, co běhá po areálu, spravuje vám to tam? 40. A uklízečka? 30. 20 jako majitel. 20. Takže potřebujeme na výplaty odevzdat každý měsíc 925 000 českých, průměrná výplata 46. Chceme to nějak upravit? Áno, to je No, majitel je špatně. No. No tak kolik? Riaditeľ má 100. 200. 200? Dobré. Může být? Jsme na 1 105 000. Každý měsíc musíme čisté výplaty vyprodukovat a bude to pokračovat. To znamená, že toto, když budete dělat s těma lidma, tak aspoň se to jejich představit. Dejte otázku, kolik by bylo ideální. Jo? A zase máte nějakou informaci. A dost důležitou. Tak. Takže když máme toto, tak začneme otvírat karty. Tak. Můžu s tímto počítat, koeficient 1,25. To znamená, že mám čistou a musím se dostat na hrubé mzdy. Jenom na hrubou, ne cena práce, ještě vydržu. Asi jo. Může být? Takže jsme na 1 181 000. Tak, odkrýváme dál. Tak, hrubá mzda krát odvody 1,34 je cena práce. Dostáváme se na 1 850 000. Jo, sedí? Jo, Koeficient mezi cenou práce a čistou mzdou a koeficient jo. To znamená, že tady jsme se dostali na hrubou mzdu a tolik se musí vydělat za měsíc, to znamená, že koeficient nákladu čistá mzda je tento koeficient 1,95. Může být, to znamená čistá mzda versus cena práce. Je to tak? Jo, 1
8 môže byť, ale u niektorých jo, u niektorých ne, ale v průměru je to toto. Dobre, doplníme si, na tyto sloupečky to zahnu. Tak. Doplníme si nějaké fixní náklady, které nás čekají každý měsíc. 300 000 může být něco, nějaký pronájem, nevím, co to může být. Nebo ubrat. Může být. Provozní náklady, to znamená, že co jsou to provozní náklady? PAE, energie, co by tam ještě to, telefony, všechny tyhle možné věci. 900 000 moc. Dáme 800. Dobre. Finanční náklady, to znamená, jestli máte nějaké úvěry nebo něco, můžeme to vynulovat, anebo ne, nebo tak to nechat. Petr, ty provozní náklady je marketing tam? Asi jo. Ano. No, můžete si toto rozpitvat. To znamená, že je potřeba si, já tam v dalším slajdu vám ukážu analýzy, které jsem si potom dělal, že které každý měsíc, kolik to je. A naplánujeme si nějaký zisk, kolik by nám mělo zůstat. Stačí těch 600 nebo? Stačí? Kolik je to procent? Kolik? Kolik je to procent? Ale teď nevíme z čeho. Toho celkového No, teď mám celkové, je toto, tak já vám to vydělím. To můžu. To je toto, děleno toto. 13 celých, ano, počítat umíte, to je super. Tomu, tady ještě forma, procenta, 14 desetiny, 13,8. Stačí? Je. A z čeho to je? To je z nákladů nebo? Z celkových nákladů. Jo, nestržet. Plánujeme si zisk. My jdeme od tolik bychom chtěli zisk. OK. OK? Nie, viacej chceme získať. To? Chceme viac zisk. Ještě raz? Chceme väčší zisk. Väčší zisk. Tak kolik? Milión? Áno. Dobre. 1 200 000 nech je to. Tak, To je 21%. áno, Může být? Dobre, takže máme toto. To trošku stáhnu. Jaký máte rabat na svém zboží? Nebo na té svoje produkci? Kolik? 70%. Dobře, no tak kolik? 20? Máte 36,2. Kolik? 30, jo? Dobre. Máme 30. Na nějaké zakázce, na tom domčeku, co jste tu měli, nebo něčem, jste si nafungovali. Tak, tady nám vyšlo, kolik musíme prodat, jaké budou náklady, takýto zisk a ovlivnitelný zisk musí být. Počet zaměstnanců. No to jsme měli tady. 20, to bylo na začátku. Tak, teď to trošku zmenším, aby jsme viděli všecko, jak se to bude měnit. Ještě to můžeme stáhnout. Tak, vidíte to dobře? Jo. Takže teď jsme se dopracovali, že musíme za měsíc bez DPH prodat za skoro 16 milionů, aby jsme dosáhli toho zisku milion a tyto lidi dostali toto. Jo? Jeden ředitel odchází. O, dobře, ředitela vyhodíme. Super. Stačí prodat za 15,1. A s rabatem, OK, zvýšíme rabat. 36,6. Aspoň 36,6. 36,6. Dobře, stačí jenom za 12 prodat. Super. Jo? Rabat na zboží 50%. Nebo? 50% rabat na zboží. 50%. Stačí jenom za 9. Bylo by to super. To znamená, že tady je vidět, že jak se dá pracovat s počtem lidí, s jejich odměnama,
například znížíte náklady provozní na 600 000, nebo je nějaká levnější elektrika nebo něco a už mám zase klesá mi ten prodej. Jo, ale jako náhle, ejhle, tady skladníci se zbouřili a tenhle chce 60, tak už. Ten majitel dostane jenom 140. Prosím? Majitel si vezme jenom 140. No nebo nic, že jo? Takže takhle. A už to vypadá hned zajímavě. A to není fér. Jo. Takže takovouto jednou tabulkou je vidět, že jak se dá pracovat, to znamená odzadu, že to, kam bychom se chtěli dostat. A teď vy víte, že ty lidi si nadiktují ty svoje mzdy. A teď vy se dostáváte, že za kolik byste měli prodat. No a většinou se stává to, že ty prodeje neodpovídají těm mým představám. Jako můžeme se tam dostat, v pohodě, nemáme s tím problém. Ale na ty výplaty se můžeme dostat, ale aspoň víte, za kolik musíme prodat. Takže pojďme do toho. Prodejeme za tolik. Já bych tady ten rabat ubral na 30. Takhle. A prodejeme za těch 13 milionů měsíčně bez DPH. Ještě Petra, kde máš zahrnutou dovolenou? Prakticky pracujou, nebo pracujeme? To je tady v těch, ten koeficient stále je stejný. Jakože třeba ten, co měl dovolenou, tak vždycky je ten koeficient té mzdy, myslím, nějak je stejný nebo jiný, myslím, že z toho se taky platí. 1,34 jsou odvody zdravotní, sociální a to 1,25 v tom je ta dovolená, jo? Ano, je v tom. To si vždycky si dejte do sloupečku, vemte si mzdové listy a dejte si čistou, hrubou a cenu práce a porovnejte si tyto koeficienty. U každého zaměstnance vám jde jiný, ale vemte si průměr a s tím počítejte. To si udělejte, to je jednoduché, to vám vytáhne ze mzdového účetnictví čistá, hrubá cena práce. A tyto dva koeficienty musíte mít koeficient čistou a hrubou, cena práce a čistá mzda a já si pamatuju tyto dvě čísla a každý rok si je porovnávám. Samozřejmě, když máte svobodného a nemáte daňové bonusy a něco, tak je to vyšší, teď, co mají ty děti a přídavky nižší a tak dále. A podívejte se, když někdo má dovolenou 14 dní, že co to způsobí. Jo? A tyhle ty data, myslím si, že abyste začali počítat správně. Jo? To znamená, že když dojdete, že v průměru máte tady 1,26, no teda pardon, 1,26, no tak si sem dáte 1,26 a to se to všechno přepočítá. Jo? Takže je to o tom, jaké máme možnosti, co jsem teď řešil minulý týden, to bylo to, jak jsem ten zaměstnanců říkal, buď snížíme počet lidí, to znamená, já jsem ji navrhoval toto vymazat a je to v pohodě a fungujeme dál, anebo teda pojďme ty pohledávky vyřešit a prodat víc, takže skladníka necháváme, ale musíme něco pro to udělat s tím prodejem a s tou ziskovostí. To znamená, že myslím takto začít a vymodelovat si, že kam by se to mělo dostat. Takže tuhle tu jednoduchou tabulku to dostanete taky. Samozřejmě zkontrolujte si vzorečky a můžete si uspůsobit tady tu analýzu těchto nákladů. Je dobré rozfázovat to nejpodrobněji, abyste dostali tu analýzu jako takovou správnou, ale aby to ty lidi pochopili. Jo? Když jim tady dáte 20 řádků účtovné osnovy, tak to bude moc složité. Jednoduše, prostě takhle vám to vyšlo, vy jste si to spočítali a tolik to vychází. Takže toto vám pošlu a my můžeme pokračovat dál. Tak, práce s tabulkou. Tak. Tato otázka tam stále inklinuje. Proto já bych tu
mzdu, jak tam bylo ten majitel, vždycky bych dal 0. Když žijete z toho zisku nebo nějak si to, protože já svoje mzdy mám na svém středisku. Jo, aj manželky ne. Ale máte viacej klobúkov. Prosím? Máte viacej klobúkov. Mám viacej klobúkov, ale prostě ty odměny moje jsou nulové. Jo, já si tam nedávám nic. Já spravuju ten další majetek a to, co z toho zbyde a učím za to, aby to potom nějak fungovalo. Tak, toto jsme si dělali, nemusíme řešit rozhodné náklady. No a toto mi včera došel tento mail, já jsem si to neodpustil to tam dát, že to je k té tabulce, že kolega na Moravě si vzpomněl, že taká tabulka existuje a asi něco řeší. Tak jsem rád, že to funguje. Jo. To je to, že ten člověk začíná přemýšlet, že jak to zlepšit. Něco, tak mu musím ještě odpovědět, tak si to nechávám na zítra, dám to dohromady, aby jsme se k tomu dostali, ve čtvrtek pojedu do Valtic, tak prosím se o tom musím pohovorit. Takže to je jenom tak, že Sura to mi včera potěšili. Tak. Tady je ta tabulka, jestli vám ten systém dokáže účetnictví udělat takzvané ty kontingenční tabulky, nebo nějaké, že máte tady náklady na, vidíte, my tady máme každý stroj, každé auto zvlášť, PHM opravy, a pak se nám to dokáže rozpadnout na měsíce. Znamená, tady bylo za rok nákladové účty a tady, jsou náklady po měsíci. To je to, co potřebujete do těch fixních, těch provozních nákladů. Takže tam dáte třeba auta, ale tady vidíte, že kolik je na to Iveco, že jeden měsíc je toto a z toho si nějaký průměr musíte vzít nebo nějak se k tomu dopočítat. Takže jde o to, jestli to vaše účetnictví dokáže tohleto vysypat, tyhle ty údaje. Protože pracně nějak to dělat, tak strávíte na tom hodně času, ale ty softwary, myslím, že to měli něco dokázat. Jo, a my tady vidíme vždycky porovnatelnost oproti tomu minulému měsíci, že jestli se to zvýšilo nebo snížilo. Takže toto, nic je to jenom jedna tabulka, na které si to musíte vyzkoušet, dát si to dohromady, abyste věděli, kde ty náklady vlastně jsou, aby jsme to do té tabulky doplnili, jak se říká, reálně. Tak. Jo, tohle jsou ty otázky, které tam byly. To znamená, co je potřeba, aby viděl představ, za kolik se musí prodat s jakým rabatem. To znamená, mám ty vstupy, ideální ty mzdy pro všechny zaměstnance a teď kam se musím dostat, aby byli spokojení a fungovalo. Jo, když slyšíme mzdu u jednoho o 2000, kolik to udělá na prodej? Jednoduché. Chceš přidat? Dobře, tak podívej se, musíme o tolik to prodat víc. Co je potřeba? Zvednout telefon, něco prodat víc, nebo ne, jo. Zase, když snížím ty náklady o 100 000, o kolik méně můžu prodat. To znamená, že zase adekvátní čas k tomu snížení těch nákladů. Neděje se to pořád, do nekonečna to nejde snižovat ty náklady. To furt nejde, to chvilku vydrží, to je ta první etapa, jak jsem říkal, u těch lidí, když se do tohoto dostanou, tak je první šetřit. To je jednodušší jako prodávat. Jo? Nakupovat je vždycky lepší, nebo nenakupovat. To znamená, že potom jsou i ty tendence se stávají, nekupujme zboží. No tak ale když nebudeme mít zboží, tak co budeme prodávat? Takže zase se to těm lidem musí vysvětlit, ale musíte jim říct, že to nakoupené zboží neovlivní tu výplatu. Ovlivní to v ten moment, až se to prodá. To je to podvojné účetnictví. Máte ho asi všichni, že? Jednoduché nemáte nikdy. Takže to máme jasno. Toto zkuste ho najít.
toho člověka. Travič studní. Víme, co je? No. A jak se nám ulehčilo, že? Super, že? Dýchá se líp, všechno funguje. Jo? A ty lidi sežerou 120 000. Každý měsíc. A okolí my musíme prodat a jaké jsme pohodě. Jo? To znamená, který tam furt jenom tahá celý ten kolektiv dolů. Jo? Já třeba, když dělám to úvodní školení pro toho nového člověka, tak vozík Kára Performia, znáte? Tam povinně pustit. A jenom pozoruju reakce. Co to je? Performia Kára. To, když budeme čas, to si to můžeme pustit, ale to je prostě, aby ty lidi pochopili, že lidi jsou různý v práci. Jsou tam, když si dáte do Google Performia Kára, tak vám to najde. Kdo tu firmu táhne a kdo se jenom veze. Tak. No, o přestávce se pak brzdí. Takže to je velmi důležité, aby ty lidi o tom věděli, že takové lidi na pracovišti můžou potkat, může to tam být. Možná to je zrovna on a vy ho přijímáte. Jo? To je, když máte to blbě vybrané a jste to neodhalili, ale neprojeví se to hned, ale až časem. Jo? To všechno tyto případy asi každý z nás zažil. Jo? A když si jeho výplatu rozdělíme, prodáme bez něj stejně. To znamená, že zase, jak jsem tady říkal, když v letním období pozorujete dovolenky, tak spočítejte si ty hodiny, nebo zhruba, když máte, že kolik se odpracovalo hodin, za jaký prodej, toto a jak to bylo vytížené. Jo, to je takový barometr, že neříkám, že to půjde, ale je to ta hrana. Jo, kam to ty lidi můžou dosáhnout. Ukázal jsem, jak mohou věci ovlivnit. To znamená, že vždycky je to, že když toto poroste, když se to prodá, to jsou ty čísla, posílat jim hodnoty, které rozumí. No, to je vždycky ze začátku strašně moc čísel, ale postupně myslím si, že se do toho dostanou a budou si vědět dát si s tím práci. U těch lidí, kteří mají takový to, že jim to jde pomalej, nerozumí, tak je to vždycky dennodenní příklad. Já se to snažím překlopit, že kdyby ta zakázka, ta svatba, se prodala o 1000 euro víc, kolik to udělá na výplatách toho týmu. Jo? A je to jenom o tom, že dá se to udělat, ale co proto musím u toho obchodního jednání udělat. U nás častý problém s vzděláváním. Školení v Business Success jsou drahé, že? Tak? Co? Stojí to dost peněz. 1000 euro, 30 000, 20, jak tedy, že jo? No ale když prodáváte nebo to, nemáte ty vědomosti, například jenom tu větu, že máte držet hubu a čekat, když řeknete cenu, tak jako neprodáte tu akci o 1000 euro dráž. Když ta nevěsta tady sedí, jo, a ona je emočně tak nadšená, když neznáte trojúhelník ARK, jak to roztáhnout, jak udělat ty všecko to okolo, a pak přijde ta cena, Martin by nám to mohl, by tam to mohl povykládat, že? Takže pokud to školení nemáš a nevíš to, tak se ti to těžší prodávat. Prodej je o emocích. Vždycky to bude, tak jako například tady to je. Ten e-shopový prodej je takový jiný, ale taky tam musí něco, musí tam pěkný obrázek, musí tam něco být, že jo, zase. Je to takový ještě zase jiný prodej. Jo? Znamená, že je, pokud se ty lidi nebudou vzdělávat, tak to bude, a řeknou, že furt budeme, a to je drahé a ukrajujeme na to z výplat, já je nechám. OK. Ale pak už začínám říkat větu. Dalo se to prodat víc, ale je potřeba se to učit. Já vím, jak na to. Já jsem těch školení prošel taky, že když jsem to a
furt certifikátu na zdi jak toto, ale prostě musí se to člověk z každého školení, když si odnesete 2 věci jasno, a jednu z toho zavedete, tak to stálo. 5. Úplně v pohodě. Takže toto je to, že ty náklady jako kde se berou a to. Vytvořit střediska, to znamená, to je ten malý příklad, který je potřeba každodenní ta věc, jak jsem říkal, těch, co nám pracují na těch mobilech nebo pracují v tom terénu, tak jak ušetřit 3 náklady. Když pochopí například prodejce chodí na Slovensko, že jo? Tak když trošku rozumí účetnictví, tak je lepší natankovat v Čechách jako na Slovensku, protože zase DPH, když se to zase vrátí a zbytečně dělá jenom problémy. Jo? To znamená, protože do nákladu si dáváte to včetně DPH, zase ponižujete ten zisk, čekáte na to rok, potom vám to neschválí finanční úřad, je potřeba je o tom vzdělat. Jo? Že i tak se dá ušetřit, když si natankuješ ten termín, kde si registrovaný. Alebo netankovací kartu. Co? A nebo netankovací kartu, která to počítala. To jsou takové maličkosti, ale toto všechno, jak to můžou ovlivnit. Jo? Cestáky, hotely, všecko možné. Jo? Takže je to potřeba na dennodenním příklade. U nás už se nám stává to, že ty obchodníci, když dělají tu nabídku, tak řeknou ne, ten rabat je tak nízký, že to radši neprodám. A prodám to jinde. Protože jsou zainteresovaní na tom zisku. Jo? On říká ne, to se už neoplatí. Už to je tak na hraně, že je to zbytečné. Nebo když to tam zavezeme, tak ta doprava nám zežere náklady a jsme dokonce v mínusu. Když byl přetlak ve skle, a byli se, že byl nedostatek flašek, to je tak 2 roky dozadu, tak už to dělali aj tak, že by flašky šli tomu, kde byl nejlepší ten rabat, ale zase museli korigovat, jestli ten zákazník je nový, starý, nebo toho, tak všechno zohledně. Ale zase do toho dobře zapojit. Údržbou. Když máte to středisko údržba, tady to máme, tak to je to, že to středisko, je to zase ta skupinka, která vytváří ten zisk, ale neprodukuje směrem ven. Nebo může, oni mají traktor a můžu tady sousedovi kosit trávu nebo něco dělat, vyptají si za to fakturu, nebo teda vyúčtuju mu to, ale to je tolik pracné a nějaké, to znamená, že museli jsme jich naučit, že každý krok, který tady uděláš, musí být zaplacen. Znamená, že dělej to, co tě uživí, ne? Jakože jenom se tu vozit a něco. Někdo to musí stále i tu údržbu, ale musí na to vyprodukovat ty střediska, které produkují směrem ven. Jo, oni si musí tu službu objednat. Jo? Když na tom hotelu nebude ta žumpa vyvezená v pátek a bude smrdět celý víkend, tak co ty hosti? Už nepřijedou. Jo? To znamená, musí toto začít fungovat, protože to je spojená nádoba. Jeden bez druhého nemůžou fungovat. Jo? Buď si práce přeučujeme, nebo budeme jako tým podle organizační tabule. To znamená, že zase vytvářet ten kolektiv, který si ten zisk rozdělí. Přes oběd tady byla taková, nevím, s kým jsem to mluvil, jakože je pěkné, jak ten Baťa to měl, že všechno dáme do toho úkolu a to, ale v těch našich firmách všecko jakože zúkolovat pomalu po uklízečku, přes účetní a to asi nejde a strávili bychom strašně moc na tom času. Jak všecko zúkolovat, to prostě nešijeme boty a nepodáváme to z bodu A do bodu B. To možná bych si věděl představit, ale tolik operací, kolik je v té firmě a ten kolektiv určitě vytváří, tak je potřeba se soustředit na to konečné číslo, kolik je ten ovlivnitelný zisk. Vyprodukovali jsme to spolu. Ale nesnažme se všecko počítat, protože budeme víc počítat, jak prodávat. Jo? To je cesta do pekel. Je potřeba
Konečný výsledek, takhle to vyšlo, takhle sme sa snažili, dobrý, tak sme si to rozhodli. Jo, dopracovali sme sa k nejakému výsledku. Takže toto je asi tak tomu ovlivniteľnému zisku. Tak, když to spočítáme, jo. Tady je to Slovensko, na Slovensku, jak se to rozděluje, takže máme tam eura. Takže si ještě raz zopakujeme ty výsledky a tady vám ukážu ty modely. To znamená, toto je ten model toho vrcholu, že máme tady ten ovlivnitelný zisk, tady jsme se k němu dostali, tady jsou ty pohledávky odečtené, přičtené, tady je ten ovlivnitelný zisk toho střediska, tady vznikla nějaká korekce z minulého měsíce a to je, ta vznikla tím, že byl doklad, jedna faktura byla nejdřív v nákladech a potom se rozhodli, že to chtějí časově rozlišit. Takže nejdřív byla v nákladech, takže nám to povyšuje z těch 110 na 115 a 18% jde podle té tabulky, co jsme tam měli, taková zelená, jde do těch výplat a máme toto modré, těchto 20 000. Já mám otázečku, ano. Jestli to časové rozlišení je jenom takové virtuální v Excelu, nebo opravdové? Opravdové, účetnictví. No, protože to jako jinak by bylo... To jinak ne, Abra to má super vymyšlené, že vy, když si to tam dáte, tak vám to rozliší. Akorát jsem jich naučil, že časově rozlišit v roku si to můžou jakkoliv. A na to, když je to přes rok, tak to už musíme účetně se ptát, protože to už je, aby to bylo účetně správně. To znamená, že umíme i to, že když si v prosinci něco koupí a my to chceme mít v nákladech kvůli daňovým ponížení daňového základu, tak uděláme interní doklad, který tu sumu časově rozliší. Jasně. A je to hotové. To asi tak je. To se dá. Nebo tam účtujete středisko proti středisku a finále je 0. Takže to nikoho nezajímá, ale vy jste tomu středisku rozložili ten nákup v tom prosinci, třeba na rok, na 2, jak se domluví. A o tom, ať si rozhodnou oni. No a i tady se, kolega si tady opravuje stodolu, jakože už je to v jejich správě a potřebují tam vyměnit podlahu, takže třeba na 2 měsíce nebo na půl roku. Ale když to přechází přes ten rok, tak se to musí udělat tak. No a tady vidíte, toto je ta odměna z toho zisku a tady je obrat a platby. Když to tady na ranči, to mají tak, že nemají žádné platby ani obrat, odměnu. Tam je jenom z toho zisku. Jo? Proč jsme to tak udělali? Protože obrat tady jako není až tak důležité, je to efektivně a platby jsou všecko dopředu, nebo jsou už nějaké faktury, ale pokud ty faktury zase budou nezaplaceny 90 dní po splatnosti, tak se tady odečtou. Teď tady mají 0 tento měsíc, prostě nic, ale oni mají tady tržby většinou, že za hotel se platí dopředu, tam v tom baru se platí hned, na ty akcie bereme zálohovky, takže když by to nastávalo, tak se to spustí. Není problém, ale musí ten zisk zase jít potom dolů. To procento, těch 50%. Těch 50% trošku bych dal míň. Teď ještě, je to dobré, no ale tak 45, 40. Radši začít na míň a pak postupně zvyšovat. Ale už je to tak nastaveno, tak uvidíme. Jo, to znamená, tady jsou nějaké výpočty, kolik přispívají na centrálu a to jsou takové drobné čísílka, takže to už je jenom podle té organizační tabule, jak si to nastavíte, že oni si musí z toho, ty produkční střediska musí živit i těch, jakože neprodukujou. Ten ITčkár náš, co sedí tam, když tady nepojedou kasy, tak oni nevydělají a on se musí snažit, že on je non-stop na telefonu a musí udržovat, aby to všechno vpachčil. Protože to jsou už ty věci, které oni neovládají, když vypadne síť, nebo nejde ta kasa, nebo bločky, nebo něco. Takže to je velmi důležité
aby fungoval a oni si ho stále platí. No. Můžu otevřít dveře? Jo, asi se tady, no, já otevřu tady. Dušně. No. Asi těch čísel, co? Jo. Tak, no, tady máme dva grafy a to je to, že ten zelený jsou ty tržby, červené jsou náklady a ten zisk je žlutě. A teď vidíte, že ten oblik před výplatami, to vypadá takhle, ten žlutý je fakt jakože super, ale když zaučujete výplaty, tak vám to dopadne takhle. Jo? To znamená, tohle je 5 minus 6. Náklady minus minusy a tady je opravdu to, co zbylo. Včetně odpisů a tak dále. Takže je potřeba si takovéto dva grafy, aby vám to žluté zůstávalo nahoře. Vidíte, že tady některé měsíc to padlo úplně dolů a opačně. No. To stane se, říkám, ale je potřeba to mít před těma očima. A když to děláte každý měsíc, tak vám garantuju, že se vám nestane, že byste najednou krachovali, nebo budete to určitě vidět. Že se to někam řítí. Kalkulujete prostě jo. postupně. Co? Že vlastně zkrachujete potom postupně. Postupně, ano. Ano, že to jde dolů, prostě, že to je špatně, něco je potřeba. Buď musíme něco udělat, měnit, nebo je to moc, nebo málo, zvýšit rabatovost, nebo kde máme ty možnosti, nebo věnujeme se něčemu jinému. Jo, tady je to takhle rozjetý biznis, jako je tam v těch flaškách, tak tam je to těžší, ale tady je to o tom, pojďme dělat ty akce, které jsou plusové. Nedělejme ty ztrátové. A to už naznačují oni sami. Pro. Brigádníci chodí nejradši na které akce? Lucia. Najväčšie. Čo? Ty najväčšie. A na ktoré? Bull riding. Bull riding? Proč? No, pretože sa najviac zarobí. Najviac zarobí. Sú krátke, že? Nejak svadba, tu byť 24 hodín. Jo? Prostě to už tam začínají počítat, protože brigádník má fix 4 eura na hodinu a plus odměna z tržeb 2% děleno počtem těch brigádníků. A plus tringelty. To znamená, tringelty jsme taky museli vyřešit. Výplatní pásku brigádníka se vám sem nedá, ale můžu mu ukázat, kde to má všechno rozepsané. Kolik dostal na hodinu, kolik dostal za tržby a kolik dostal za tringelty. Tringelty chceme, nechceme, aby zůstávali tady, ale dělíme to mezi brigádníky. Jo? Takže tak, usmívej se a bude tringeltu víc. Takže toto je ta stará organizačná tabula ranč, tu jste viděli novou, to je tato, jo? To znamená, že zase na ten produkt naměřená a zase podle toho se to rozděluje. To znamená, toto je rozdělená česká tabule, to znamená, zase ty procenta rozdělujeme, vy jste se ptali, to je ten součet 90 a 10% jde na tu centrálu, ale tady ty jednotlivé divize nebo oddělení mají ten doporučené a ten součet těch celkových procent, které má. To znamená, ředitel řekne, zůstává toto číslo, nebo dávám tady víc, nebo prostě, ale musí tady pořád být 90. Tady toto kontrolní číslo nesmyslelo. A tím pádem se to potom rozpadává mezi ty jednotlivé. A ty už máš těchto 37,30 a rozděl. Udělej si to ty. No. Pak se to přemítne, když dosadíte sumy, tak se to přemítne. Oni taky vedoucí rozdělují na měsíční bázi, každý měsíc? Ano, každý měsíc. Toho 5., 6. už to rozdělují. Jo? A znamená to, že když v té výplatní pásce má vlastně za dovolenou už nějaký paušál, který tam musíte dávat, musíme, no. tak ve chvíli, kdy nepůjde do práce, jeho nadřízený mu řekne, že tento měsíc dostaneš 0,5%, a on nedostane prostě výplatu,
ale musí počítat s tím, že si to bral v těch výplatních. Áno, musí to někdy jako řešíme, že vlastně když byl dovolenou, tak jsem nepracoval. Nemůžeš přece dostat to. No jako třeba měsíc marodí, tak má 0. 0, tam je 0%. Hotovo. Není nočel. Však si tady nebyl, co jsi vyprodukoval? Nic. Jo, má zlomenou nohu, nebo já nevím. Co? Ano, že to potom, jako on to doběhne na to. No. Tak. Zase jsme u toho, jak začít ještě ten definovat účel, produkt a cíl. To znamená, to jste měli na těch školeních, aby ty lidi měli v té firmě definovaný cíl, účel, produkt. Viděli jste to aj na těch tabulích. To znamená, že já jsem tady zase pár příkladů. Franta sehnal na nákladách 4 pneumatiky o 6 000 zlevnění, čistý ovlivnitelný zisk je 6 000, je 25% výplat, to je 1520, 75 korun pro každého. Možná to je směšná částka, ale tam to začíná. Jo, ale pro všechny. Jo. Takže vždycky, když se najde toto, já jsem teď včera pochválil ajťáka našeho, že 4 000 korun ušetřil za Vavře, se dělá taková X-vazba, DRC doklad, to je daňový reverse charge doklad s fakturou přijatou a vždycky, když se chceme na to podívat, tak musíme klikat asi 6 kliků a takhle to máme na jeden klik. Takže něco vymyslel pro ty lidi, aby jim ulehčil čas a kliky. Jo. Protože v té Abře fakt co klik, to furt něco někde, takže dennodenně se dá něco vylepšit a zlepšit, aby jsme byli rychlejší a efektivnější. Tady obchodní Matouš prodal 100 000 lahví bez slevy 10%. Cena lahve 25, vydělali jsme 250 000, zvýšili jsme zisk, jo. 25% šlo do výplat, 620, no to už je rozdíl, 3 000 navíc. A co potřeboval, aby prodal bez té slevy? Potřebuje školení o tom, jak to udělat. Stačilo možná se s tím přepáčením, s tím zákazníkem ožrat, že jo? Třeba, já nevím, nebo jít s ním na oběd, nebo něco udělat, abych já nemusel na tu slevu. Však víte, když je zvyšování cen, když jdou tam s tím, že musí zvýšit cenu. No ani to neskoušejte. No, na takové věci. Jo? A když dá tu technologii, a když vám to nedodáme na čas a nebudete, jaká škoda bude způsobena, když vy nedodáte našim dalším zákazníkům. Jo? Takže techniky prodeje je potřeba studovat, jako ano, když proti vám sedí zase zkušený nákupčí, tak taky říká, ani to neskoušej, že jo, když dodáváte do řetězců a do takových, ne. Ale hold, no tak nějak, tak musí existovat nástroj, jako, jak to prodat za tu cenu a či jestli si to ta cena zaslouží. Môžem sa niečo spýtať? No. Som sa mal vrátiť k tomu začiatku, ako si ten prvý slide dali. No. Že 7%, 38% a 55%, čo máte rozdielne. Tady tam je. No. Tak rozumiem tomu správne, že vlastne vy urobíte ten tretí zdroj ovplyvniteľný zisk. 55%. Vy urobíte príjmy minus tie výdavky, kde sú započítané náklady na ten tovar plus všetky tie režie a všetky tie veci, ktoré sú ovplyvniteľné. A to číslo, čo vám vlastne vyjde, tak 55% ide na výplaty, hej? 50, na tom rámči. 55 ste mali, ale... 50. Nie, to bolo, myslím, Hentová stále metie. To je to celkové číslo, čo tam bolo, tých 900 000 českých. Prvý slide ráno, čo ste... Áno, čo bolo ráno. A ako sa percentuálne skladá v tom brikole, že koľko percent asi zhruba ide z obratu, koľko z platieb a koľko z toho zisku. Áno, len... To vás metie, už musím to na budúce ináč. Mňa by zaujímalo, že koľko vlastne percent, keď máte tržbu, ja neviem, 100 000 eur mesačne, hej, 70 000 eur sú náklady na tovar. 30 nám ostalo. Koľko z tých 30% ide na mzdy?
V tom brikole je to tých 17-18%. 13-18% Áno. Že vlastne keby jedna petina. Ešte raz. Zhruba 1/5 z nepriamých nákladov. Áno, áno. Ale to si musíte vy nastaviť. Vy si musíte postaviť na... Áno, tak. Aby som pochopil, že Jasné. to rámci finančného. Vy si musíte nastaviť, že spočítať si tie výplaty po starú a po novú. A na čo chcete dať pozornosť? Teraz je tu o tom, že venuj sa tomu, co zvyšuje rozumiteľný a následne tvojich výplat. To znamená, že čo u vás prevažuje? Ten slajd na začiatku, čo bol tých 10, 20 a 70, alebo 10, 30 a 50, to znamená, že čo je u vás problém? Je problém ten zisk, alebo ten obrat, alebo náklad by sa viac zamerať. Na čo? Ja mám akože finančný systém a mám ho rozdelené na podúčty. A mám jedno z tých podúčtov, mám aj vlastne výplaty. Len som nevedel, ako to vy máte, že to je tá, koľko percent z toho celého je to výplaty. Jo. Takže chce si to tak rozdeliť, že na čo dať. Takže takto to rozdeliť. Jo, a to je tiež, že to znamená, že keď sú zainteresovaní na tom zisku a budú vedieť, čo sa týka tých nákupov, tak potom už nemusíte kontrolovať tie zbytočné nákupy. Znamená, že oni nech si kúpia, čo chcú. Mne to je tiež úplne jedno. Ja to len procesne schvaľujem, aby to účtovnícky dopadlo dobre. Či to bude drobný majetok, taký majetok, alebo či sa to bude časovo rozlišovať, nebo nieco, ale je mi jedno. Samozrejme, keď teraz majú v brikole, že no, už by sme si aj to auto mohli kúpiť, OK, peniaze máte, je to na vás, ale odpisy už idú za vami, lebo od nového roku sa to zmení. Už to je vaša udržiteľná položka. Jo? Najednou je starý autodoby, vašeho dajme opravu. Áno, lebo on ten obchodník, teraz keď sú tam dvaja, traja ľudia a teraz za tým sedí 6 skladníkov a ešte plus nejaký, tí to nepotrebujú, ale on to potrebuje. Ale treba vysvetliť, že keď on nepredá, tak vy môžete ísť domov. On tam sedí, najazdí tie kilometre a teraz hovoria, že málo cestujú. Preto u nás obchodníci musia zápis jednania poslať všem ľudí do firmy. Všetkým. Proste majú babre na to, je to agenda CRM, napísať, čo sa tam odohrá a poslať. Proste pošlite, čo sa tam odohrá, lebo aby sme vedeli, jak sa to vyvíja ten trh. A když rozšířujete firmu zaměstnance, to znamená, že musí dostat nějakou výhodu, obchodníka a další, alebo jakým způsobem se to řeší? Tak to se řeší teď, nebo tak, já navrhuju, aby ještě zobrali jednoho, ale zatím nemají to v hlavách přesvědčené, že áno. Když bude ten souhlas, tak co, kúpime mu auto? Dáme mu počítač a tyto nástroje tomu dáme. To oni vědí, že to nějakých 1000 €, 2 nějak ty výplaty nerozhodí. Ale to auto zase nebojte sa toho, lebo ono se časově rozliší. Tak co? Tak si řekneme, za kolik musí prodat. Jo, zase ta tabulka na začátku. Takže plánování máte, ale nepřímé. Nepřímé, no. Jo, podle toho trhu, co se zrovna děje. Jo. Petr, chtěl jsem se zeptat, ty odpisy teďkom, který běží, tak běží, ale když si vezmou nový, tak to přenáší potom už do toho systému, no? Ano, když jsme budovali ranč, když jsme budovali toto, tak to jsou odpisy na mojím středisku. Ale teď, když se třeba ta hala dozadu, co plánuju, tak to je moje středisko, moje investice. Vím, že to chci, prostě tak. Ale pokud, jak jsem vzpomínal toho koně, že si ho chce koupit, tak ty odpisy už budou ovlivňovat ty výplaty. Založíte si jenom analytiku na odpisy, ovlivňuje zisk a druhá analytika neovlivňuje. Hotovo. Jo, takhle, takže vy si jednoduché, který odpisy ponižují výplaty a které neponižují. Takže ty globální tam nedáváš, které jsou zahrnuty. Áno, ty sú
jasně jsou to budovy na 30 ale let. potom takový nějaký, co můžou ovlivnit, jestli má obchodník 1 auto, 2 nebo 3, to už Ano. si rozhodujou, Jo. jestli má 4 vrtačky, nebo jestli má notebook za 5000 nebo za 20, to už si rozhodují mezi Jo, sebou. Jo, třeba ty odpisy, oni si teď kupovali tady ty konvektomaty a něco, no jsou šikovní, oni si to rozpíšou na drobný prodej, teda drobný majetek, už ví jak na to. Jo, říkám, je to takto, hotovo, je jen potřeba jenom účetně trošku je vzdělat tím selským účetnictvím. To je další ten seminář takový, aby pochopili ty jednoduché souvislosti, že kdy a jak ty doklady dělat a co to způsobuje s výplatama. No. Ty uděláš strategické rozhodnutí, nebo chtěl bys ho udělat, že je nějaký nový produkt, brikolu, a ty bys ho chtěl uvést na trh, oni ho nezvaní, oni ho prodává, ty se rozhodneš, že vezmeš nového obchodníka, nebo chtěl bys ho vzít, že to s nima konzultuje, a nebudou s tebou sdílet tu myšlenku, ale ty jako majitel, jako strategicky tohle to chceš udělat, tak to nedopadne. Teď my jsme chtěli koupit 2 firmy, které nabídly, jedna firma nám nabízela za 320 000 a druhá chtěla 30 milionů. Já říkám, jdeme do toho, byli jsme se tam podívat, koupíme tu firmu, konkurenci zvýšíme, řekli, že ne. OK, do té velké bych nešel ani já, to byla blbost, ale do té menší bych šel. 320 000, to 9 milionů českých. Není to o tom, že ty třeba nemají to rozlišovací schopnost. Ale pokud to není, já tam do nekonečna nebudu. Pokud to nepřijmou za své, tak jdete proti zdi. To byla tvoje chyba, že jsi tak rozhodl. A já to nepotřebuji. Já jako už tak nepřemýšlím. Jako když chci něco prosadit a je to baterky a fotovoltaika. Baví mě to, moje středisko, můj projekt. Hotovo. Nebavím se. Jo, protože vím, že jich musím osvobodit od těch energií. Až teď mi za to platí na moje středisko, ale prostě je o to, že vím, že už ty energie dole nepůjdou. Takže proto do toho investujeme ten volný kapitál, aby jsme ušetřili a zvýšili to. Takže na své bedra převezmeš strategický rozhodnutí. Ano. Protože oni by ho neakceptovali. Ano, tak. A v budoucnu se jim to jako vyplatilo. Ano. Vždycky to, co jakože vím, že by neprošlo, tak si to vezmu na sebe. Jo, teď jsem dělal brikolu, parkoviště a halu, takovou maničku, no tak říkám, dobré, toto ještě vezmu na sebe, udělám to a už stačí. No ale nákup firmy je přece strategické rozhodnutí. Ja však je to, jo. Jako, možná to ještě dopadne. Tak, takže jo, toto je na ty účetní, že ty účetní vždycky ty správné čísla, aby byly, protože pokud nebudeme umět spočítat neuvěřitelný zisk, tak furt se budeme splácet. To znamená, musíme ty doklady a všechny ty náklady a výnosy mít správně, aby jsme to dokázali spočítat. A vždycky, když ty zaměstnanci něco neví, jako tak já říkám, tak běžte za účetní a tam to vysvětlí. Teď když sice nemáme, teď to jdou za mnou nebo to, ale jde o to, že vyreportovat to a najít v té abře ty doklady, aby to bylo přehledné. Jsem to video jedno nepustil, tam to bylo vysvětlené. Jo, takže jde o to, aby u nás všichni vidí do toho účetnictví a klidně je to moje středisko. Jo, všechny doklady. Já s tím nemám problém, já jsem to úplně otevřel. Když nikdo nemá někde přístup, tak mi zavolá, dobře, OK, dám to tam, pustím tě tam, klidně se na to podívej. Jo? Tak, je to zjistné. Jo, tady bylo o těch tringeltech, že prostě jaké výško nechají vidět v hospodě za usměvavého a šikovného číšníka. Jo? To znamená, že to v té gastronomii zase sami to vidíte, když cítíte se tam dobře, tak rádi ten tringel necháte. Jo. Kolik zákazníků navštíví hospodu, která je špinavá, nepříjemná atmosféra. Toto bylo pro tu Ukrajinku. Jsem musel vysvětlit, že když tady bude pořádek, tak to bude fungovat. Když tady bude nepořádek, tak prostě ten
začnou nám ty zákazníci odcházet, ale oni ti to neřeknou. Jo, neřeknou. Dárky pro zákazníky, no to byl taky problém, když jsme to zavedli. Znížit na co? Jo, je tam ten zákazník s něčím a teda na to jednání, nebo dá ten prezent, že jo. Tak zase musel se vysvětlit, že co je to várka trojuhelník, trošku to rozvinout, tu debatu, aby prodal o těch 10% víc tu cenu, aby nebyla otázka vůbec o cenu. Hlavně mi dodejte. Jo? Takže s tímto se taky potom můžete potkat, to tam přijde, když začnete o tom zisku. Prostě škrtejme ty náklady, aby jsme měli co nejvyšší výplaty. Tak OK, jde to, ale do určité míry. Jo, tady to je jasně napsáno, že je rozdíl prodat 1 000 000 s 5% rabatem nebo prodat 500 000 s 30% rabatem. Kolik se naběháte za to, kolik úsilí musíte věnovat tomuhle, kolik tomuhle. Jo. To znamená, že i ty vaše produkty, že já neříkám, my nejsme nejlevnější firma. Ale kvalita, servis, dodávky a ty zákazníci, někteří jsou mailovaní, no, který prostě jenom cena, ale potom, když volali před rokem, že nebylo sklo, tak bohužel nemáme. Nebo furt jenom cena. Máme jenom pro ty, co s námi fungovali. Takže to je taky. Můžu se ještě zeptat ohledně spravedlivého odměňování, když budu mít tomu obchodáka, který se zasloužil o to, že udělal v jednom měsíci dobrý biznis a druhý měsíc tam z nějakých důvodů není v práci a dojde k platbě té faktury, kterou on vlastně vydal. Jestli to tam máte nějak provázané, aby... No, tak dobře, když on prodá nějaký velkou zakázku, něco, jo, tak první je dostane z toho prodeje, ano, něco. Všichni, je to potřeba vyzvednout v té firmě, že to udělá. No a potom, když dojde platba, tak to udělejte po druhé. Protože ten z toho prodeje a z toho zisku, to jde hned do výplaty. A čeká se už jenom na tu platbu. Jo? To znamená, nebo... Jaká tam máš vlastně docela vyvýšené na nějakých, nevím, 30... Ano, se to zvýší, protože ten cash je strašně důležitý. Jako, tak když on není teda v práci, to znamená, jako, že... No není, no tak ale do té filozofie nepřičinil ses, nemáš, ale on se jakože přičinil a doběhlo to až další měsíc. Tak doběhlo, ale on to dohodnul přece, ne? A že ta platba došla na čas. Nedej bože, kdyby se to odečetlo, že to je 90 poplatek. To ukamenují, že? Za takové velké. Jo, aj prostě aj zežrali v té chvíli. A délku splatností ovlivňuje kdo? Obchodníci. Že oni mají právo, každý má, jeden má 30, druhý má 60 a já dávám až 90. Jo? Nad 90 dávám já. No, takže máme nějaké pravidla, to je nastavené v systému a oni vlastně to nastavují, adresáři firem a tam je taková kolonka splatnost a jestli to povolí nebo jo? Tak. Výsledky denně, no, toto je vývoj. Jo, toto je vývoj obratu, to jsem říkal. Že ještě přemýšlím totiž, tam já to dovedl na tom myšlenku ten dotaz minulý. On to dohodl, tím pádem právem by za to měl dostat a potom ten podíl ze zisku, ale když ten jeho nadřízený na měsíční bázi teda určuje, jaké procento mu přidělí, a jak jste předtím zase řekl, že nebyl práci, byl nemocný, nepřičinil se, jak to tak, tohle je systémově vyřešeno. To není to tak úplně striktní, nebo ten šéf by to měl vědět, že to dohodnul, nebo jak... Když by to byl nějaký extrémní případ, my máme, by vám musel takové budíky na obchodníky máme, kde je strašně moc parametrů. To znamená, že za kolik prodal, s jakým rabatem, všechno toto vidíme, nebo za každého zákazníka je někdo zodpovědný. Jo? To znamená, že aj kolik mu došlo plateb od těch zákazníků. Takže vidí tyto parametry a podle toho to hodnotí. Je to pravda, že ten obchodník není v práci a on se veze, nebo ty objednávky jdou, že jo? On prodá, no ale on to na začátku dohodl na celý rok. OK, tak tam nemusíš chodit.
Když to funguje, věnuj se zase další. No. Takže toto je o těch pohledávkách. Teď se to zvýšenej míře reportuje, protože jsou s tím problémy začaly, takže musíme to přidat. Toto je ten seznam, ty pohledávky připočítané, odpočítané a staré. Jo, a tady vždycky dojde takový report, kde je vidět, kdo to je, jaké ty platby a kolik se odpočítává spolu. Jo, to znamená, to dojde všem, až po tu uklizečku. To znamená, vidí, kdo to způsobil, když se to odpočítává, ta pohledávka. Jo, ale musí, to je jenom report zabry, aby to bylo dohledatelné. Jo, ta suma. Takže toto jsou 3 reporty, připočítatelné, odpočítatelné a staré. Staré, které je možno po zaplacení připočítat do výplat. Stále to slovíčko tu je. To je důležité. To je odpověď, jak ovlivnit výplatu. No tady tímto. Vy máte asi určitě zpracované, jaká je nejčastější fakturace, které dnu splatnosti. Nejčastější fakturace dnu splatnosti dáváte si 14 dní nebo 30 dní? Já 14 dní, ano. 14. Že ty delší splatnosti jsou spíš... Ano, protože jak jsme říkali, že ten obchodník dej delší splatnost, ale uvědom si, že snižuješ výplaty všem, protože to přijde později. To znamená, snažte se kratší ty splatnosti. To nevypadá. Toto už jsme viděli, to byly ty pohledávky, teď ten vývoj. Toto jsou ty platby za den, to jsme viděli. Jo, tady toto, já jsem byl na spoustu seminářích a taky tam říkali, zaveďte nějaký bodovací systém, nějaké body, co to tarify a já nevím co, ale podle mě to je jenom překlopení nějaké té hodnoty peněz výplat do jiného modulu. A strašně zatěžujete hlavu lidí. Prostě hledat tu nejkratší cestu. Výkon, peníze, nebo výkon, výplata. Prostě spojit. Jo? Takže já, jako tyto body, já jsem taky nad tím přemýšlel, ale to velmi rychle opustím z tohoto důvodu. Jenom hledáte proměnnou. Nevím, ale každý jak si má. Toto jsou to rozděly zisk po střediskách, to jsme říkali. Jo. Peníze jsou tím nejreálnější našeho života a musí pochopit vyprodukovat snadně kolektivní. To znamená, že když tam budu sám, tak to neudělám. Musí ten kolektiv fungovat a musí hlavně fungovat ta komunikace a ty vztahy, jinak se vám to zase rozsype, protože jeden člověk neudělá nic. Potřebujeme vytvořit ten tým a proto potom ten tým si musí rozdělit nějakou tu odměnu. Jo? Produktivní tým musí být sehraný a společný cíl a jít za tím, aby si to potom mohli užít. To znamená, že i ty vydělané peníze je potřeba si užít, jak se říká těma rodinama a dětmi. No a teď, co jsme začali dělat, a to je odevzdávat to těm mladším generacím. Já mám tady takové 2 příběhy. To jsem teď udělal, a to je tohle, že řeším tu otázku toho nástupnictví a souvisí to s tím, že pokud bude fungovat ten odměňovací systém, tak to můžu někomu předat a budu rád, když nezůstane tady po mně ranč a budovy a tyhle ty věci, ale aby tady zůstal systém. Protože ten systém, když bude s těma lidma, tak to bude fungovat. Jo? Tak jsem si to zase zkouším na svém vnukovi, který jako hraju fotbal a za vysvědčení jdeme do Berlína na mistrovství Evropy, kde to bylo Taliansko, a nějaký západ, co nespomínám. No a tak jsem vzal tu knížku a říkám, budeš si psát všechny náklady
co budeme mít spojené s tou cestou. Takže poprvní spočítat peněženku moji, babkinu a jdeme na to. A prostě jsem viděl, že ty vůbec nevěděl nic o tom, jak to funguje, takže tady mám obyčejnou mincovku, aby dokázal udělat, spočítat si prachy, jo, fyzicky teď měl problémy, že když byly nějaké výdaje, že to je karta, co je hotovost, jo, to je ta finanční gramotnost, kterou trošku musíme těm lidem, těm dětskám začít dávat. Tady jsem mu to potom sečetl, kolik byly náklady a tak dále, vypočítat si průměrnou spotřebu auta. A teď jsme dělali tuto akci taky s dětma a to je to, že taky posláním bylo toho, že pojďme něco udělat, aby věděli, co dělají rodiče v práci, ale něco udělejte, dostanete naše dolary a potom vlastně za to si můžete koupit nějaké občerstvení nebo cokoliv. Takže my tady máme ještě takovéto dolary, to vám můžu takhle dát, kolovat. Když jsme tady splatili s těma dolarama, takže jsme ti děcka to učili, že museli něco se naučit. No a vlastně vzniklo takové odpoledne docela pěkné. Byla tam sice malá čas, ale na ten první ročník to stačí, aby jsme věděli, že něco udělali, něco se musí udělat a potom vlastně za to dostali tu odměnu, až že si opekli špekáčky nebo něco takového. Takže aby i ty team buildingy s těma rodinnými dětma vždycky pochopit to, aby ty děcka si uvědomili, že co jsou to peníze. No, bylo hodně zajímavé pozorovat úrok, když si uložili peníze, já jsem měl 50% úrok, tak za chvíli zjistili, že to je super, to tam dáme a přijdeme a chodili furt a teď jeden vypral a jak to tam vložím znovu a zase to vložím a já říkám, ne, to musí ležet, je termín, hodina, nic, jo, prostě úročení za hodinu a tak. Takže, ale viděli jste, jak za chvíli začali fungovat. To znamená, že trošku v té finanční gramotnosti je vzdělat. Museli tady stříhat nějaké věci. Takže, a jak to naučit u těch, jak říkám, spolupracovníků. Takže, co jsme ještě udělali? Takže, teď to bylo takové, že jsme přeúčtovávali ty náklady mezi střediskama a všechno. To znamená, jsou to jenom čísla. Ale co jsme udělali od nového roku, že jsme vlastně rozdělili ty střediska nebo skupiny středisek a každému jsme založili svoje účty. To je nové, to znamená, že už ta hra není jenom taková účetní, ale už jsou to reálné peníze, cash flow. Jo, protože jak když se chodíme na to školení Business Success, tak to je finanční management, se to jmenuje, že? Tak tam nám furt hustili do hlavy, že udělej nějaké obálky a toto a každé zvlášť a odkládej si účty. Já říkám, však to je tak finanční, tak náročné, jakože jak to spravovat, kdo to bude dělat. Říkám, to není reálné, ale potom jsem se pro to rozhodl. To znamená, že každé středisko si hospodaří se svými penězi. To znamená já, Ranč, Briko a Valtice. A 4. By si firma měla jenom jeden účet. Jo? Tady dojdeme k tomu. Toto je ono. To znamená, že tady jsme rozdělili od první pozakládali účty. Tady to mám takhle nakreslené, abyste to viděli. To znamená, že tohle jsou já, ta centrála, tohle byly původní účty. Byly jenom tento a tento. Vždycky každá ta pobočka má eurový a český účet. Museli jsme všechny platební karty vyměnit, poklady ponastavovat a tak dále a tak dále. No a jak jsme vlastně, jak to nastartovat? Tohle se udělalo na konci minulého roku. Uzakládat to trvalo tak měsíc, všechno povybavovat, OK. A udělali jsme to, že jsme všechny závazky zaplatili. To znamená, všechny faktury jsme chtěli od dodavatelů a všechno zaplatíme.
aj když to má splatnosť, nevím kdy. Jo, já jsem si potřeboval střihnout to hotovo. Start byla 0 závazků a máte jenom pohledávky a zásoby. To jsou takzvané ty aktiva. Jo, nebo já jsem to potřeboval nějak takovýto model, možná někdo použije jiný, ale prostě toto jsem si dal, to znamená, pojďme to. A co jsem s tím chtěl sledovat? To znamená, že když si vezmeme, každý si bude hospodařit sám, tady jsem vyčíslil ty aktiva, to znamená, kolik je zásob a kolik je pohledávek. To jsou stavy 31.12.2023. Jo, toto jsou Baltice, toto jsou srní, jo, toto je celkem srní v českých korunách a toto je tady na ranči. Jo, protože mně už taky se nelíbilo, že tam pořád byly takové ty řeči, a na ranč tam zase utrácí peníze a my nemáme a toto. A říkám, konec, budeme to porozdělovat, bude klid. Takže museli se naučit na ranči zase ten ředitel spravovat tu banku, spravovat banku v tomto Srní a zase ve Valticích. Takže ještě nám do toho odešli ty účetní, no tak ještě to bylo navíc. Kvůli tomu. Ne, tam jedna šla do důchodu a ta druhá z jiných stavů. No. Ale jednak, když toto viděla, tak tam jsme měli jakože už vybranou náhradnici a to nevydrželo. Uskočil. No. A jo, takže toto jsme udělali a bylo dobré, lebo první měsíc, když jsme neměli ty závazky, tak oni nemuseli nic platit. Furt jenom peníze chodili na ty účty. A teď chodili ty omylné platby, museli jste to přesměrovat z jedné strany na druhou, dělat tam pořádek. Až si to sedlo, to trvalo tak 2 měsíce a pak nastalo to placení, že jo, začínalo to ty nové nákupy. Takže naučili se to platit a trošku hospodařit. A co jsem vymyslel další hru pro ty účetní, nebo pro ty, co mají ty na starosti ty banky, že jak může účetní ovlivnit výplaty, nebo tak, to bylo plánované na ně, tak je to úložka. To znamená, máte peníze navíc, uložte si je rovně za 5%. Co? To bylo pro děti, to bylo pro děti. Pro děti bylo 50. Děti nevidí, děti zase nevidí, kolik je 5% ze 100, ale 50% jsem dokázal myslet, že to je polovina, tak zkusme to nějako. On byl ještě čtvrták a neumí počítat procenta, takže nějak jsem to vypočítal. Takže pro děti 50. No a pro tyto 5% minimálně musí to být 10 000 euro do 250 000. A říkám, ale na 14 dní. OK? Tak začali teda ukládat. Vývoj dopadnul asi takhle. To znamená, tady máte úložky, kolik si uložil Bricol a kolik si uložil Ranč. Vidíte, že tady mám to stále kolíše. To plave tak na hraně a tady to jde postupně nahoru. To znamená, že ty aktiva se zase vracejí zpátky mně. Já to zase uložím někde za 6, za 8. Jako jo, dokážu to. Takže, ale jde o to, že si hospodaří, ale trošku, ať se naučí to riziko. Že, aby bylo na výplaty, aby, když bude hořet, zavoláte do 2 dnů, vám vrátím tu sumu, jakou potřebujete. Nemusíte se bát. Nemusíte časný výběr. Taky výběr, jo, prostě a počítáme úroky. Na den přesně, jak to je. Tady to je vývoj v Čechách, kolik mají uloženého. No a toto jsou, kolik vydělali každý měsíc, to je ten kapitál, jo, mají svůj kapitál a kolik jim to přineslo do výplaty. To je ten úrok 5% každý měsíc, takže vidíte, jak to... Takže ten úrok přidáváte do výplat, jo? Jo, to je ovlivnitelná položka. Jo. Nebo já zase to uložím dál a tak dále, už si s tím hraju. To znamená, ale to je již to, že aby se naučili s těmi penězi hospodařit, aby věděli, že mají, můžou, jo, trošku některý tyto uložené sumy vyvolávají, však si ty peníze rozdajme, jo, to už taky jsem slyšel, jo, to je trošku, ale je to zase potřeba vysvětlit, že
To prostě jsou peníze, které budou použené na nákup zboží, čeká vás další auto, tamto, takže nemůžete, takže jde o tu finanční gramotnost, aby věděli, jak se říká, s tím hospodařit. Takže toto je vývoj s těma penězama, aby i ta hra pro to účetní oddělení trošku byla taková zajímavější. Lebo my jsme furt do minulého roku spravovali ty peníze jenom já a manželka. Ale do nekonečna to nejde. Já už to musím někomu dát a teď byla obava, a co když si někam pošle a to tak. To je tolik kontrolních mechanismů, že a jsou to spolehliví lidé a dám jim tu důvěru a tady to máš a už si to plať ty faktury a všechno a pohledávky a všechno si to dělejte sami. Jo, takže je to zase příprava na to nástupnictví. Tak, no a pak se vymyslel další hru, na které pracujeme, a to jsou úložky zaměstnanců osobních. Jo, to je teď nové, to dostali minulý týden, tak uvidíme, jak to dopadne. To je zase, že můžou vlastní prostředky uložit ve firmě a zase budou úročeny 5% plus, tak bude nárůst toho ovlivnitelného zisku větší, jak minulý rok, tak se to zvýšilo 1% zpět. Takže taky nějaké takové hry, aby mohli, to znamená, že zase si ty lidi trošku, že mám tam kapitál ve firmě, tak udělám všechno pro to, aby se jí zažil. Jo, tohle to dělá Baťa. Všechny ty peníze zase postupně. Petr, jak odebíráš z toho ten zisk, když z toho kapitálu, oni odevzdávají ten zisk? Nebo? Kdo? No, když to hospodaří samostatně, tak samozřejmě tam se tvoří zisk, který je potřeba potom rozdělit na investice. Tak jak odebereš z toho ten zisk? Však to středisko ho vyprodukuje, musí si s něho zaplatit daně a to tam zbyde, ten zisk. Ale zase, já zase mám takové ještě z minulosti odpisy, takže ten zisk se vykompenzuje, nebo nevím, jak to ještě. Že to bereš odpis sama zpátky, jo? No, ano, zase naspátek. Já se starám o to, aby moje středisko bylo ve ztrátě. No jasně, aby ta daňová, já mám na starosti, aby ta daňová zatížitelnost byla co nejnižší. To je moje hra. A oni mají, aby byla co nejvyšší. Jo? No, vymýšlím to, jak to udělat, aby to bylo daňově optimálně a tyhle ty věci. Ale oni mají svoji hru, čistou. Jo? Takže takto. No a toto je podvědný, no, takže to je asi tak zhruba všechno, co je k tomu. Ty se potom daní, jo? Ve staročce se nám daní, jo. To, co nám nateče z těch bank, tak to potom se. No ale jako pro ty zaměstnance. Ne, to řeším tak, abyste to nebylo. No. To ještě tam hledám takové píčky. Ne, v pohodě, tam je napsané, že už jsou vložky, už jsou daněné. Ano, zdaněné. Prostě čisté, aby to bylo jednoduché. Já to chci pro ty lidi co nejjednoduše. Žádné, prostě vložili jste a žijte z toho kapitálu, že mám, a ještě mi to vydělává nějaké peníze. Jo, protože dneska už je to takové, mají to tam a... Jo, už mi včera jedna psala, jestli to může donést hotovosti. To chvilku potrvá. No, takže já jsem to pak shrnul do nějakých 13 bodů. Tady toto zjistit lidé, jaké výplaty potřebují, to byla ta tabulka. Vypočítejte si hodnotu práce, která čisté mzdy, to je tak krát 2. Jo, prostudujte si účty měsíční hodnoty, to znamená, to jsou ty ovlivnitelné, neovlivnitelné účty a jaké mají hodnoty, případně něco označit. Označit fixní variabilní náklady, vytvořte průměr za měsíc jednotlivých účtů. To znamená, že rozdělit si to, jak to tam bylo po těch měsících, kolik to je ten účet, toto připravit, označte ovlivnitelné a neovlivnitelné účty, to znamená, co může ovlivnit, co nemůže, a podívejte se ale na ty doklady, které se účtují na tom účtě. A pokud najdete, že tento doklad tak, tak ten účet rozdělte. Jo, prostě nějak to rozdělte. Nerozdělte účet si podle středice.
To znamená, aspoň si vytvořte to středisko šéf, abyste se do toho, aby byste klidní, mohli jste spávat. Takže na Brikolu máte 2 střediska. Jo, jedno má manželka, jedna. Já jsem si to aj se ženou. Takže 3 střediska. No, firma a vy a na Brikol, centrála, to ještě patří tam taky. Potom je manželka, to je šéf, 12, 13 jsou já. A potom jsou další už tu na ranči, 14, 15, 16. To znamená, že Brikol má 4 střediska. 1, 2, 3, 4, 14, 15, 16, 17 se nepoužije, 18. 9 středisek. 9 středisek. A mezi sebou přefakturovávají tady ty náklady. Ano, mezi sebou interně si přeučtoval a teď si to i platí. Ale ten Brikol včetně ranču. Ne. Ano, to je Brikol včetně ranču. A Brikol samotný SROčko má kolik středisek? 9. Dohromady. Jedno ičo má 9 středisek. Jo. Ale Brikolu jsme udělali jednu skupinu účtu, tam. Já mám svoje se ženou. A tady ty střediska na ranči jsme všechny dali dohromady. Že ranč vlastně patří pod Brikol. Ano, Ičo. ano, já jsem ičo. myslel, že to je jiné ičo. Ne, já jsem říkal na začátku, jedno ičo. Jo? Ale na ranči, proč jsme udělali ty střediska, jsou tady 4, ty aktivní. 1, 2, 3, 4, ano. A dali jsme jenom jeden účet, protože ten účet je má spojovat. Oni tady musí koordinovat, aby měli na to peníze. Nebo jsou provázaný strašně. Protože kdyby jsme to udělali každé středisko vlastní účet, tak se z toho zblázníme. To je tak náročné sledovat ty toky peněz, že ale když to bude nezbytně nutné, OK. Ale teď to musí spojit. Dohromady. Zase někdo volá, co jsem docela. Dobře. Tak. Zjistěte, jaký musí být prodej s jakým rabatem. Toto bylo v té tabulce první. Jo? Definujte účel produkt, to je zase z prsty mzdy. Vytvořte si tabulku výsledku. To byla ta tabulka, takže bod 9 máte, to vám pošlu kostru. Motivační složka, tržba z prodeje, určitě denní reporty. To znamená, že ta první, co byste měli z toho prodeje, co máte to číslo, tak to první začít zveřejňovat a nějak to motivovat. I kdybyste měli zavést první motivační odměnu z prodeje, tečka, aspoň nějak začít. To je to nejjednodušší. Jo. Motivační složka odměnitelný zisk. Toto je o tom odhalit ty karty. S tím musíte být tady přesvědčení, že do toho jdete. Ale já říkám, nic jiného vás nečeká. I kvůli vašim dětem. Stejně to jedno musíte někomu odezdat. Když to chcete prodat, tak možná ne. Jo. A tady ten 13. bod, vždycky to zavádějte v nejsilnějších měsících. Už jsem to jednou říkal, nemůžete to zavádět, nový systém bude nižší výplata jak minulé. To nejde. Musíte počítat, že vám ty mzdy narostou. Ale nebojte se, když jako budete mít krvopotní problém, když jste byli zvyknutí vyplátat, já nevím, jednej například skladníkovi 30 000 a zrazu musíte vyplatit 70. Ale pokud ty čísla jsou, tak buďte klidní. Musíte to mít dobře spočítat. Pokud ty čísla jsou, tak vy musíte mít na konci větší, ne váš profit. Tak se říká, nesmíte být až tak. Prostě, pokud to ten tým dosáhnul a udělalo to, není já s tím mám problém. Jo. A to je asi tak všechno. Ještě zpátky. Jo, znova, jde? Ne. Už je to pod stemplo, vidím, že už vás to musí. No. Máme dohodnuté. Jednak hodinové sazby, potom máme za stroje sazby, za auta, všechno, co se dá, jsme si dali sazby. Počítáme náklady na auta dvakrát do roka, jedno úplně dopodrobná, kolik které auto má sazbu na kilometr a za to si to i auto půjčujou, jak se říká, na osobní účely třeba. A to se jim fakturuje. Jo? Já mám auta tak, že
je tady a když si ho chce někdo půjčit, máme transportéra a chce si odvést babičku s dětskama na výlet, tak si to vezme a je tam sazba, já nevím, 0,6 € na kilometr, tak jsem mu to vyšel, pošlo jsem mu faktura, máme ty GPS a toto, takže je to jednoduché. Musí to být zase spravodlivé vůči tím. No, on si zebral auto a nás pokrádá o výplat. Ne, přijde faktura, v pohodě. Půjčil si to auto? Jo. Jako ne furt, ale když má nějakou něco. Jako jsou ty sazby dost vysoké. Jo? Je to vyšší, lebo jsou tam započítané opravy, někde i odpisy, jo? U některých, ale musí reálný náklad na auto na kilometr, nejenom PH. To ne. A jak jste říkal na začátku, se teď lidi ptáte, kolik by chtěli, jaké jsou jejich očekávání. Ptáte se postupně jenom lidi, nebo si je svoláte na jakoby... Tu tabulku jsme dělali spolu, ano, ale při pohovoru si to ptáme. Takže postupně, takže tabulka vzniká postupně. Ne, když děláme tu tabulku a chceme něco řešit, tak jsem to dělal. Všichni tam byli, jo, a potom už jsem to všichni tam byli. Postupně se, nebo takto, já se ptám, když nastupuje ten nový člověk, ano, potřeby. Ale tohle jsme dělali spolu. Jakože byli tam všichni a řekli si, kolik by chtěli. Všechny ty pozice jsem vyjmenoval a oni si řekli. Samozřejmě si říkali víc, okay. Ale cílem bylo to, že ano, pojďme to tam a kolik musíme prodat, jsme viděli nakonec. S jakým rabatem? Rabat jsme dali ten, který dosahujeme standardně, nic si nelžíme, to vidíme, to chodí to report, že je to 33,3 nebo někdy to vyskočí na 40, takhle to osciluje. Takže jsme dali za rok, za minulý rok, aby jsme ty čísla měli co nejpřesnější. Jo? Ta tabulka bude fungovat jedně tehdy, nebo vlastně ta argumentace funguje tehdy, když máte všechny data jakoby naraz. Ano. Říká to postupně, jakoby si data. To však ano, ale museli pochopit, že co vlastně firmu stojí ta jejich výplata, že je to krát 2. Bohužel je to tak. A na to se musí, jak se říká, vydělat. Musíte to zaplatit ty lidi. Neděláme to tak, že bychom platili někoho, protože to už se moc nenosí. No. Jako v tom gastr se to děje, víme o tom, je to těžké, já to vidím, že kolik se tady musí nadřít na to, jako proti tomu obchodu. Je to o mnoho těžší. Jo?